Národ, malý národ. Řekl jste, že k státu a církvi přibyl v novější době také národ jako hlavní politický činitel. Ano, ale hodně pozdě. Nacionalismus a socialism jsou nejmladší politické síly. Proto je v nich ještě tolik kvasu. Dřív nebývalo národnostních otázek. Církev svým univerzalismem pojila všechny národy. Státy byly dynastické a teritoriální, ale ne národní. Pravda, byla ksenofobie. Už u našeho Dalimila ji najdete, ale vědomý nacionalism je dítětem teprve minulého století. Dnes jsou všechny státy v podstatě nacionální. Dnes už, aspoň v Evropě, není palčivý problém národů svobodných a nesvobodných, ale národů velkých a malých, států mocných a početně slabších. Vím, kvantita u národa znamená mnoho. Počet vojáků a jeho váha je na snadě. Také hospodářská síla závisí na počtu pracujících. Všecka práce tělesná i duchovní dá se při větším počtu rukou a mozků líp rozdělit. To má vliv na kvantitu i kvalitu výroby, na schopnost soutěže a tak dále. A konečně Velikost území také výhoda znamenitá, ale počet přece jen nerozhoduje ve všem. Máme dost příkladů, že menší státy vzdorovaly úspěšně větším a porážely je. Stejně v literatuře a v umění, vůbec v celém oboru práce kulturní nezávisí kvalita jen na početní síle. Ukazuje se nám význam měst italských nebo německé Hanzy, na staré Atény, staré živy a tak dále. Také byla položena otázka, zda národy veliké nebo malé jsou šťastnější. Srovnávají se Holandsko, Dánsko a jiné s Ruskem, Čínou, Indií. Ale kdo a čím? Může měřit štěstí lidské. Je v Evropě pět velmocí velkých národů, dva jsou prostředně veliké a skoro třicet malých. Abych to řekl jedním slovem, běží o to, aby ti velcí dali těm menším a malým pokoj. Už před válkou mě poutal osud malých národů. Viděl jsem pro ně jedinou cestu politickou součinnost a vzájemnost hospodářskou i kulturní. Za války to se mě rozumělo samo sebou. Máme-li být osvobozeni my, musí být osvobozeny všechny utlačené národy. Otázka malých národů mě byla právě otázkou světovou. Řekl bych to tak. Veliké státy a národy jsou světové svou vlastní silou a početností. Menší národy musí být světové právě pro svou relativní malost a slabost. Dobrý příklad toho, co myslím, je. Malá dohoda. Dnes už také balkánská dohoda a jiné. Důležité je pochopit, že moderní pocit nacionalismu se vyvinul zároveň s pocitem mezinárodnosti. Národnost a mezinárodnost se nevylučují, ale vyvažují se. Národové nejsou ohroženi mezinárodností nýbrž druhými nacionalizmy, jakým říkáme výbojnými. Moderní mezinárodnost, jaký představuje společnost národů a jiné organizace, je významným prospěchem právě po stránce národní. Velké a malé národy. To konečně není dáno spletností nezměnitelnou. Ti velcí se časem mohou stát relativně malými, malí většími až velkými. Máme dnes už slibné začátky vědecké populacionistiky. Statistika podává státním zprávám, státníkům i historikům důležité číslice. Dnes už se administrativa a politika nemůže provádět na zdař Bůh. Musíme počítat s tím, kolik je obyvatel a jakých, kolik nezaměstnaných, kolik obyvatel se může ročně vystěhovat a tak dále. Pociťujeme už, že Amerika nepřijímá naše emigranty jako dřív. Na Itálii, Japonsku, Německu vidíme, jak působí obavy z přelidnění. Dnes se žádný státník a administrátor nemůže vyhnout problémům populacionistickým. I etikové, duchovní a lékaři se jimi zabývají. Další doklad k tomu, že politika, ať chce nebo nechce, musí se stát politikou vědeckou. Před válkou se počítalo, kolik přibude jednotlivých národů za 50, za 100 let. Francouzové byli prohlašováni za národ početně upadající. Dnes statistikové a právě němečtí ukazují, že počet německého národa také už klesá. Budoucí Evropa prý bude většinou slovanská. Pro nás je důležité, že na Slovensku bude obyvatelstva rychleji přibývat než v historických zemích. Naši Němci jsou o něco méně plodní než Čechové. To všecko má pro nedalekou budoucnost Značný politický význam a prozíravé vlády budou na to pamatovat. Opravňuje ten početní růst Slovanů program pan Slávský? Pozor na to slovo program. Obyčejně bývá hrozně neurčitý. Už Nerudovi se nelíbilo slovanské žvanění. Je přece tolik rozporů mezi slovanskými národy a i my je máme. Dnes jsou všichni slovanští národové až nalužičany svobodní. Budeme se tedy každý starat především o povznesení národa svého. Jako samostatný stát budeme usilovat o přátelství se Slovany, k tomu nás nutí i to, že máme společné odpůrce. Nepodceňuji citovou hodnotu slovanské vzájemnosti, ale vidím v ní stupeň k vzájemnosti širší a nejširší. Už kolár hlásal vedle vzájemnosti slovanské také vzájemnost s národy neslovanskými. Láska k národu. Často se u nás klade otázka po našem národním charakteru. Romantikové mluvili o holubičí povaze. Dnes se spíše klade důraz na střízlivé, praktické rysy naší povahy. Tedy jací vlastně jsme? Těžko říci. Jsem skeptický k běžným definicím národního charakteru také k těm, které o sobě dávají jiní národové. Byl pravým Čechem Žižka či Hus Chelčický a Komenský, Dobrovský, Palacký a Havlíček či Hanka a Jungmann. Četl jsem knihu švýcarského autora o dvojí Francii. Žaluje se, na naši nesvornost, jakoby charakteristicky českou a slovanskou, ale Němci žalují na sebe doslova totéž a tak dále. Problém stává se zavitější, ptáme-li se zdali a jak se národní charakter v různých dobách mění a jsou-li nějaké charakteristické vlastnosti, které zůstávají neměné. Také padá na váhu, že od nejstarších dob podnes je značné míšení národů a plemen té takzvané čisté krve není. Aspoň v Evropě ne. A dál jak a do které míry tvoří národní charakter poměry hospodářské, blahobyt, chudoba, potrava a zaměstnání, technika, kultura, náboženství a mravnost, hygiena a tak dále. A navzájem třeba přemýšlet, jak poměry hospodářské, jak náboženství a mravnost, jak kultura vůbec jsou určovány a do které míry národním charakterem je například matematika určována národnostně. Má matematika francouzská nebo anglická nějaký zvláštní ráz. A jaký? Je katolicism podstatně románský, protestantism germánský, pravoslaví slovanské, nepopírám, že národové mají svůj charakter duchovní i tělový, ale nepokládám antropologické a etnologické poznatky už za dost jisté, aby se z nich dala vykládat historie národů a budovat správná politika. V naší historii chybí především skoro 300 let plného a svobodného života politického a duchovního. Z toho si vykládám jistou nehotovost naší politiky. Neodvozuju naše nedostatky v politice z charakteru národa. Za druhé, jako společnost jsme bez tradicí. Lidová tradice selství se láme a jiné nemáme. Skoro všichni jsme vyšli z chalup a neměli jsme dosud pokdy se sformovat. A dál. Prosím vás, jak je tomu dávno, co se moravané považovali za něco jiného než Češi, a mluvilo se o národu Moravském. A teď k nám přibyli Slováci a mluví se o dvou národech. A nešlo by pouze o postižení charakteru národa, nejbrž také charakteru rozmanitých krajů. Jaký je rozdíl například mezi Moravským Valachem a Hanákem? Proto, opakuju, žili jsme v nesvobodě, a každá nesvoboda brání charakteru vyvinout a rozvinout se plně po svém vnitřním zákonu. To je vidět i na naší literatuře. Máme dobrou poezii, ale chybí nám román a drama. Na poezii stačí život osobní. Román a drama předpokládají na schromážděnou zkušenost generací. Romány jsou dílo celého století. Ano, nějaká básnička tryskající z pravého silného citu, ta se podaří mnohým básníkům. Ale to je právě vyjádření určitého citu osobního. Něco jiného je román a drama i epos předpokládající umělecké pozorování národa, společnosti, tříd, stavů a tak dál. Na našich románech mi vadívá jakási nezralost, omezená znalost života vlastního a cizího, málo světovosti, málo se pozoruje. Cizinci o nás říkají, že jsme nadaní, praktičtí, pracovití. No, zaplať pán Bůh i za to. Opravdu, náš sedlák, náš dělník jsou z nejlepších. Městské a intelektuální vrstvy jsou ještě nehotové, ale vždyť my Češi jsme se začali poměšťovat teprve před 60-80 lety. Já to ještě pamatuju, jaké to byly skromné začátky a mohu říci, jak značný kus cesty jsme od té doby ušli. Potřebujeme 50 let nerušeného vývoje a budeme tam, kde bychom chtěli být už dnes. Není to slepá důvěra v naši schopnost a houževnatost. Naše historie, třeba že poněkud nepravidelná, fakt, že jsme se ve velikých politických bouřích udrželi a že jsme si za světové konflagrace dovedli obnovit stát, to všecko svědčí o naší politické schopnosti. Nemyslím, že přeháním, řeknuli, že naše historie je jedna z nejzajímavějších. Jsme chlapíci, ale často šlápneme vedle. Nacházím u německých antropologů lebeční a mozkové indexy, řadící nás mezi prvé národy. Nadaní jsme, jen co je pravda, ale jsme trochu nestálí, nedosti rozvážní a politicky, řeknu, zelení. A politická neskušenost je živnou půdou demagogie a té máme víc než dost. Mluvení o krizi demokracie a nedostatcích parlamentarismu má doznačné míry původ v té nedostatečné zkušenosti. Odsud také to papouškování po cizích politických izmech. Zkrátka, nemyslí se dost po svém a po našem. Zvykli jsme si za Rakouska na negaci státu. To byl následek poroby. Dokonce jsme si namlouvali, že už samostatnými býti nemůžeme, tož to zas ne. S tím názorem jsem se. Nikdy smířit nemohl. Ale věděl jsem, že lidé utlačení, nesvobodní, porobou deformovaní stanou se nelehko a ne obratem ruky svobodnými i duchem. Proto tolik lidí u nás stát neguje i dnes. Nedůvěrou, Odporem proti státní administrativě, špatným poměrem k celým vrstvám spoluobčanů, řečeno drasticky, jsou ještě lidé, kteří drží palec spíš zlodějovi než policajtovi. Naše lidé mají tradici vlasteneckou, pravda, ale mnohdy zůstali příliš nestátní, protistátní, až anarchičtí. Neuvědomují si, že to je stav starého rakušáctví. Od rakouštět to znamená získat smysl pro stát a státnost, pro státnost demokratickou. To musíme žádat nejen na byrokracii a vojsku, ale na všem občanstvu a nejen českém a slovenském. Demokracie má být živější a čipernější než starý režim, zvlášť to naše. My musíme mít pořád na mysli, že jsme malý národ v nepříznivém postavení zeměpisném. Prakticky nám to ukládá, abychom se měli víc k světu, víc myslili, víc dokázali než ti druzí, čili, podle Palackého, každý uvědomělý Čech a Slovák musí udělat třikrát tolik, co členové národů velikých a výhodněji položených. Vemte si jen, že každý vzdělaný našinec se potřebuje naučit aspoň dvěma cizím jazykům, co to stojí času a práce, ale jaký je to také zisk, nejen pro vzdělání, ale i pro praktický styk s národy. A tak je to ve všem. Máme-li se ctí obstát, musíme všechno své úsilí politické a kulturní pořádně zintenzívnit. Ano, dá to práci, ale kdo si ji nechce dát, ať nepovídá o národě a vlastenectví. Opravdová láska k národu je věc velmi krásná. U slušného a čestného člověka rozumí se sama sebou, proto o ní mnoho nemluví. Tak jako slušný muž nevytrubuje do světa svou lásku k ženě, k rodině a tak dále. Pravá láska chrání, přináší oběti a hlavně pracuje. A na tu práci pro národ a stát je třeba jasného, rozumného programu politického a kulturního. Pouhé horování a rozčilování nestačí je přece rozdíl mezi vlastenectvím a vlastenčením. Co už se Havlíček natrápil s tím jarmanečním vlastenčením, ale jako by ho pro mnohé nebylo bývalo. Své vlastenectví musíme teď projevovat vědomou státností. Stát je sice náš, je náš podle historického práva, podle majoritního principu a z toho titulu, že my jsme jej vybudovali, ale máme značné minority. A proto si musíme být vědomi rozdílu státu a národa. Národ je organizací kulturní, stát organizací politickou máme úkoly pro národ a máme úkoly pro stát rozumí se že nemohou být v rozporu ten stát jsme zbudovali my my jej musíme umět vést a spravovat je naším úkolem získat pro ideu naší demokratické republiky Minority se kterými žijeme. Jejich početnost a kulturnost ukládá nám i jim demokratickou dohodu. Postup vůči menšinám je prakticky dán naší vlastní zkušeností pod Rakouském Uherskem. Čeho jsme nechtěli, aby dělali nám nebudeme dělat jiným. Program Otce národa palackého platí pro nás i budoucí. Naše historie, politika přemyslovců, svatého Václava, Karla, Jiříka, musí být vzorem naší politiky vůči našim Němcům. Fakt, že jsme v úkol obklopeni velikým německým sousedem nutí myslivého Čecha. K politice obezřetné a přímo moudré. Není někdy konflikt mezi láskou k národu a humanitou. Řekněme jinak mezi nacionalismem a humanitními ideály, jako je pacifism, dorozumění národů a podobně. Mezi láskou k národu, láskou k vlasti a humanitou není rozporu. Mezi moderním nacionalismem a humanitou bývá. Už to cizí a nové jméno naznačuje, že vlastenectví, jak je požadovali a žili naši buditelé, je něco jiného než nacionalism dnešní. Pokud běží o národní program náš, vzpomeňte si na to, co jsem vám řekl o vývoji Evropy a naší historie, že totiž musíme dělat politiku světovou, tedy být v živém a přátelském styku s ostatními národy. Naše národní probuzení je dítě osvícenství a pozdějšího romantismu. Zrodilo se z humanitních ideálů 18. a 19. století hlásaných ve Francii, v Německu, všude. Humanita toť náš národní program program Dobrovského, Kolára, Palackého, Havlíčka a už Komenského králů, Jiříka i Karla a svatého Václava. Humanita nevylučuje ani neoslabuje lásku k národu. Mohu, Ba musím milovat národ svůj pozitivně, ale nemusím proto nenávidět národy jiné. Pravá láska se nedokazuje nenávistí, nejbrž jen láskou. Člověčenstvo je souhrn národů, není něčím mimo národy a nadně. Humanita, láska nejen k sousedům, nejbrž k člověčenstvu. Jak si mám to lidstvo představit konkrétně? Vidím chudé dítě, kterému mohu pomoci. To dítě je mě lidstvo. Obec, se kterou nesu její starost, národ, se kterým jsem spojen jazykem a kulturou, je lidstvo. Lidstvo prostě je větší nebo menší úhrn lidí, pro které fakticky skutkem a ne jenom slovy můžeme něco dělat. Lidskost není v tom, že horujeme o celém lidstvu, nejbrž v tom, že jednáme vždy lidsky. Žádám-li od politiky, aby sloužila člověčenstvu, neříkám tím, aby nebyla národní, ale aby byla spravedlivá a slušná. To je všecko. Ani jako jedinci, ani jako národy nejsme tu jen proto, abychom naplňovali své účely sobecké. Národ, který by žil jen pro sebe, byl by stejně ubohý jako člověk, který by žil jen pro sebe. Bez víry v ideje a ideály je život jedinců i národů jenom živořením. To je ovšem politické krédo idealisty. Kde pak, panáčku, realisty ve filozofii i v politice? Politicky mě realism znamenal: nestrácej se ve vzpomínkách na slavnou minulost, usiluj o slavnou přítomnost, nedrž se jen hesel a slov, ale věcí, neboť pak můžeš věci zlepšovat a dávat do pořádku. Nelítej v oblacích ale drž se své země je nejjistější a nejnepochybnější. Ať k čemukoli sloužíš, drž se reality. Jenom reality? Ano, ale realitou je přeci i duchovost, duše, láska, mravní řád, Bůh, a věčnost, teprve s nimi žijeme plný život v plné a celé skutečnosti, ať jde o život jedince nebo dějiny národů. Teprve ten plný život je bez vnitřních rozporů, teprve takový život má pravý a jasný smysl a je životem šťastným. Ano.